Fasády ze dřeva se staly pevnou součástí současné architektury, ale i zde je požadována dobrá ochrana dřeva, aby se nadlouho zachoval jeho krásný vzhled. Zvlášť dřevo venku je vystaveno nejrůznějším povětrnostním vlivům. Má vlastnost pohlcovat vlhkost a zase ji odevzdávat. Tím se rozpíná nebo smršťuje. Říkáme, že dřevo pracuje. S tím, že časem povrch zešedne. Nyní vám ukážeme, jak lze pomocí 2 jednoduchých kroků takovým fasádám opět dodat nový lesk. Jako první se použije odšeďovač na dřevo gel. Je biologicky odbouratelný a navíc nepodléhá povinnému označení. Neškodí tedy ani nám, ani našemu ekosystému. Dříve než začnete s nanášením gelu, měli byste oblepit veškerá místa napojení u oken a dveří a plochy dřeva lehce navlhčit. Nyní naneste gel kartáčem anebo kartáčem na násadě. Protože je velmi hustý, neodkapává a zůstane hezky dlouho na povrchu, tím se dosáhne lepšího působení do hloubky. Po asi 20 minutách doby působení omyjte uvolněné celulózové částečky vodou a kartáčem. Tím se znovu krásně objeví struktura a barva dřeva schovaná pod nimi. Odšeďovač pomáhá hned trojnásobně. Pouze v jednom pracovním kroku se povrch očistí, uvolní se staré nepřilnavé zbytky nátěru a odstraní se šedá patina. Budete se divit, když po uschnutí budete prohlížet výsledek své práce. A nyní je fasáda připravena pro aplikaci ochranné olejové lazury od Osmo. Osmo využívá jedinečnou kombinaci přírodních olejů a vosků. Ty proniknou hluboko do pórů dřeva. Navíc ještě vytvoří prodyšný mikroporézní povrch. Tudíž dřevo může pracovat, vlhkost může odejít a odpařit se. Nyní je dřevo optimálně chráněno. Zeptejte se vašeho odborného prodejce, který je nejlépe informován a rád vám poradí. Další informace naleznete na www.osmo.cz.